odskočíš, no. Jedu, ne, trošku. Jak když se budoval socialismus zpátky. Děda Jiřícký mi ti to ukázal, jak se s tím motá. A jak si mysleli, jaký mají vlečky, co? Oku s takovým sklápěním. Ta rohatka necvaká? Ne, není tam perko. Takže jste vyrazili úplně nepřipravený. Rendo zárkej s těma čelama trošku. A i vepředu. Počkej, on ti posvítí, vydrž. Dobrý. Můžu svítit tady, on si podívá na brzdičku. Stop. Namazat by to chtělo, ty hřebeny všechno namazat, no.